Jsme v Bulharech a tak se tady dneska tuláme po bulharských sklepích, protože venku je hic až praští a tady uvnitř ve sklepě se bohatě diskutuje o víně. Hodové tulání po bulharských sklepích, tak to je tradice, která se udržuje v obci Bulhary. Proč hodové? Protože se koná den před pořádáním hodů. Docela jsme přemýšleli, jak to tentokrát uchopit, aby to bylo zase jiné, abychom ukázali něco, co jsme vám z Bulhary ještě neukázali. A navedl nás vinař a technolog Michal Homola, abychom nahlédli do hluboké historie výroby vína. Vinař je nejen odborník na víno, ale teď jsme slyšeli, že v tom sklepě musí být i bavič. Takže dneska jste vyprávěl takové historky z historie. A co zajímavého jste teda vykládal? Tak vinař by správně měl být pohádkář a příběhář. Víno má v sobě několik příběhů a jeden z těch příběhů je vlastně vznik výroby vína a příchod vína k nám na Moravu. Vznik výroby vína se datuje zhruba 8000 let zpátky a vymyslel se v tehdejší Mezopotánii, můžeme tomu nazývat teďka aktuálně Gruzii, kdy vzniklo víno v zemi v liněné jámě. A tehdejší vlastně konzervant jenom nebyla lednička, takže se do vykopané díry v zemi uskladnily hrozny, které prokvasily a vzniklo víno. Takové víno mělo v sobě jenom pouze organické hodnoty, žádný přísun vinaře. No a jelikož to víno začalo ty lidi bavit, tak si k tomu i domysleli ty bohy. Vy jste zmiňoval, že vinohrady vlastně v Bulharech nebo na Pálavě byly vysázeny už někdy strašně dávno, takže kdy to bylo? Bylo to za dob Římanů a jednalo se o dekret Marka Aurelia Proba, který vydal nařízení, že réva se může vysázet i na sever od Alp. Římané víno potřebovali nejenom kvůli morálce, ale hlavně, aby si čistili vodu. Ředili si právě to víno vodou a takto si vlastně, dá se říct, čistili tu vodu od bakterií a od různých řas. Tak to je docela zajímavá informace, myslím si, že spousta lidí to neví. A tady lidé vlastně měli k tomu možnost degustovat i jedno speciální víno, takže můžete říct, co to bylo, já se jich potom zeptám, jestli si to zapamatovali. A jednalo se o víno vyrobené tu nejstarší technologií výroby vína na světě, kvevry. Dokonce jsme se mohli i podívat, jak takové kvevry vypadají a také zdegustovat, jak víno z kvevrů chutná. No a při odchodu ze sklepa jsme posluchačům dali malý testík. Co jste se dnes dozvěděl hezkého? Já nic nemůžu říct. Můžeme se zeptat, odkud jste přijeli? My jsme přijeli z Valašska. A teďkom jste měli tady nádhernou přednášku od pana Homoly vlastně, takže co jste se krásného dozvěděli o vinohradech? Hlavně historii vína na jižní Moravě, to je to nejdůležitější, protože nás učili, že... V Čechách ne, protože nás to učili, že Karel IV. Dovezl víno, ale vůbec to není pravda. Takže bylo to zajímavé. Já jsem zaslechla jméno Marcus Aurelius, takže v jaké souvislosti bylo tady to jméno zmíněno? No asi s původem vína na Moravě. No pamatujeme si to, že víno se semka vlastně začalo pěstovat tady už za těch dob Římanů a ne za Karla IV., jak nás učili ve škole. Takže to je asi to nejhlavnější. No. A co dobrého jste k tomu zdegustovali? No zdegustovali jsme víno, které vlastně pili Římani. Jo, to jsme vůbec nevěděli. Takový to původní jako víno, které ještě nebylo takový upravený jako teď. No. Letos při těch vedrech nebyli lidé vidět venku, ale o to více jich nacházelo ukryt před sluníčkem ve sklepích. Malé sklípky v Bulharech jsou vyhlášené svou původností a tak při vstupu je ještě dusno, ale když sestupujete do sklípku, zcela zřetelně na těle cítíte s každým schodem dolů i pokles teploty, a to opravdu na každém schodu. Náš sklep je zhruba 200 let starý. Poslední zmínku, o které víme, tak je starý lis, který se nacházel nahoře v lisovně a bylo na něm vlastně vyryté datum 1857. Myslíme si, že zhruba 200 let. Vy to máte tady jako rodinné dědictví? Ano, můj děda, k němu přišel v 50. letech z gruntu, tím, že vlastně dostal nějaké polnosti, vinohrady a začal na nich hospodařit s babičkou. Potom to převzal můj taťka a dneska to děláme vlastně spolu. Tak. Předpokládáte, že do budoucna to taky předáte nějakému svému následovníku? No rád bych, mám dceru, tak byl bych rád, kdyby v tom někdo z rodiny pokračoval a
to je taková moje motivace, proč to dělat dál. Co třeba vás přesvědčilo, abyste zůstal u vinařiny po dědečkovi a po tatínkovi? Líbí se mi ta tradice, to pokračování. Popravdě mě to, když jsem byl menší, tak mě to vůbec nebavilo, neměl jsem k tomu žádný vztah. A dneska mě to baví, víno mě baví dělat, mám ho rád, i naše rodina. A je to takový náš jakoby koníček s prací. A jaká to vína měli možnost návštěvníci ochutnat? Tak my jsme pro letošní rok vybrali 10 vzorečků, jelikož jsme jakoby ve vinařství 2, tak jsme od každého vybrali vlastně jakoby 5 vzorečků, každý 5 vzorečků, takže máme jak suchá, polosuchá, sladká, červená. Které je takové nejoblíbenější? Tak myslím si, že celkově spíš se jako ty lidi rozdělují na ty vína jakoby suchá a pak ty sladší, že ty polosuchá jsou něco mezi tím. U nás jakoby je hodně oblíbená třeba Ruanda šedá, pak z těch sladších třeba ta Frankovka a Pálava a z červených se pak řadíme do Dolfendru. Takže já nabízím letos asi 12 vín od suchých, polosuchých, polosladkých, sladkých, růžových a červených a frizanté. Mám tady Riesling vlašský, rolandské, bílé, Riesling rýnský, Malverinu, Johanniter, Hibernal, Sauvignon Gris, Merlot, Dornfelder a růžové svatovrchnické. Že některé odrůdy slyšíte poprvé, no to si musíte zajet do Bulhar na některou z akcí pořádaných spolkem Vinaři z Bulhar. Letos otevřelo sklepy hned 12 vinařství a návštěvníci se mohli těšit na osobní kontakt s vinaři a ochutnávku skvělých vín či domácích pochutin. Odkud jste přijeli? Až z Krkonoš. A co vás sem přilákalo? Každoročně sem většinou jezdíme, protože tady je víno, ale hlavně... Není to velikánská akce, je to 12 vinařů, kteří jsou ve stejné kvalitě asi zhruba a ty vína jsou každý rok jiný na ochutnání. Vy jste zmínila víno, takže jaké máte, jaké víno upřednostňujete? Upřednostňuju bílý víno, polosuchý víno a hlavně vždycky právě u těch vinařů a vždycky si vozíme to, co právě nakošťujeme, tak to si vozíme k nám do Podkrkonoší, protože my tam máme sklípek bramborovej, kde už teda brambory nejsou a my jsme si ho to přidělali a vozíme si tam ty vína odsaď od vás. Vínečko bílé. Tak, na zdraví. Na zdraví.